Ahoj, já vás zdravím na mojím reakčním YouTube kanále a pojďme se podívat, co Adela pro nás nového přichystala. Jinak, kdo nemá odběr, budu moc ráda, když mi ho dáte. Takže ahoj ty lidi a milonkové, máme tu nový hal. Tentokrát je tu Volt Market, takhle mám hezky popřenou tašku. Adelo, minule jsi objednala ty nudle. Říkala jsi, že jsi dostala tašku, kterou ti tam podepsali, někdo tam psal na Messenger, jestli je to pravda, že to oni podepisují, ale tam bylo jasně řečeno, že to není pravda, že jsi to maximálně podepsala sama. Tak Adelo, jestli tady to jsi taky podepsala sama, tak to absolutně nechápu, proč tohle děláš. Proč tohle děláš? Ale pokud ne, tak dobré, fajn, měj si to tam. Ale jakože nepodepisuj si to sama, nepodepisuj, teď to je trapné. Je tam napsáno šupalek Adel. Jen růžová, co může být tým. Jen růžová to může být, hej, to je dobrý. A já vím, proč to... A to může být, prosím tě, Adelo, ty neumíš ani normálně číst. Ty jsi jak posekaný robot. Jinak prosím tě, Adelo, co to máš zase nad tím obočím? To máš ten strup, že, zalepený, jak jsem minule viděla na tom, na streamu, jak jsi furt do toho dlubala a tak dále. A teď jsi to zalepila, prosím tě, Adelo. Jako je fajn, že jsi to zalepila, ale ta rána musí dýchat. Měla jsi to namazat mastičkou a ne furt do toho si dlubat. Jako, jestli tam máš třeba akné, tak přece do toho nebudeš furt dlubat, ne? Aby jsi tam udělal nějakou ránu a zbytečně budeš mít potom jizvu. Pak se divíš, že máš všude po sobě jizvy a budeš to svádět na bývalé chlapy. To napsali, protože já jsem si tam dala zapalovač, jo, na svíčky, abych měla, protože tady ten zapalovač, no, on už ani moc nefunguje. Takže to potřeba nový zapalovač na svíčky. No a já jsem si tam, jakoby, protože tam byly různé barvy a já říkám, já jsem tam napsala do poznámky, že chci růžový zapalovač, jo. Fakt není normální, prostě normální člověk, co si třeba objednává nákup a chce tam zapalovač, tak prostě nepíše barvu. Adelo, to je úplně jedno, jakou ti barvu donesou, prostě chytnou a mají. Jako neřekla bych nic na to, kdyby si chtěla něco jiného, jakože třeba nějaký, já nevím, kdyby byl na výběr vanilkový nebo čokoládový dortík, tak pochopím, napíšeš, ale zapalovač, barvu řešit, já si myslím, že je to úplně jedno, jaké to je barvy. Takže tak, no. Mám tady, to jsem potřebovala, že mi smrdí odpady, takže půjdu čistit odpady. Bojím se toho, ale jestli ho tam neměli. Krtka na čištění odpadu dvakrát. Adelo, když to uděláš podle návodu, jak to tam píšou, tak se ti nic, Adelo, nestane. Hlavně se na to nekoukej zblízka, prostě to zalij teplou vodou a nech to působit. Ale hlavně to dělej podle toho návodu, hlavně si to přečti a nedělej si to zase všechno podle sebe. Nebo když to budeš dělat podle sebe, tak to nedopadne dobře. Takže půjdu čistit odpady hned. Mám tadyhle tu strašně dobrou dobrutku. Mám tady ty svoje slaný, ty jsou strašně dobrý. Prosím tě, Adelo, ty si nemáš kupovat slané a sladké věci, ty si máš koupit normální jídlo. Jako co to zase vidím? Hnedka jako první věc, jako jídlo, nebo něco, prostě co dáváš do pusy, musí být něco jako slaného. Jako prosím tě, Adelo, já doufám, že tentokrát vytáhneš nějakou zeleninu, ovoce a něco dobrého a třeba na oběd, aby si něco konečně uvařila. Ale já si myslím, že to se stejně nestane, ale doufám v to, že ty někdy konečně něco takového vytáhneš a půjdeš konečně něco si udělat, aby si konečně nějak přibrala. To jako vám fakt můžu doporučit. To jsem tady do kuchyně. Tak, tady máme dál. Jo, tady bude. Jo, zmrzlina. Tady mám zmrzku, kterou si ukryhne do mrazáčku. Maria, to zase bude nákup, jenom jsem to řekla. A ona fakt kupuje zase samé blbosti, zase zmrzlina, slané, sladké. Prosím tě, Adelo, ty se nikdy neponaučíš, z toho se prostě nenajíš. To je na chuť a ne na jídlo. Ta zmrzka vůbec zmrzla, že? No a jako další potřebovala jsem, protože tady to budu vyhazovat. Ten už je To budu vyhazovat tyhle ten chleba. Adelo, takhle se plýtvá penězma? Že vyhodíš kus chleba?
prosím tě, Adélo, kup si vajíčka, udělej si chleba ve vajíčku. Nebo si ten chleba jako naseky na malinký kostičky a udělej si ho taky ve vajíčku. Já nechápu, proč by si měla vyhazovat chleba. Já vím, sice je tvrdý, ale Adélo, když ho uděláš s vajíčkem, tak je výborný, výborný a nají se z toho, máš z toho večeři třeba. Jako jak tohle můžeš vyhodit, ty si stěžuješ furt, že nemáš peníze a tak dále, ale ty vyhodíš kus chleba? Já bych ho ještě použila. Zbytečně bych ho nevyhazovala. Čerstvý chleba jsem potřebovala, takže mám čerstvý chlebíček do kuchyně. Tak. A pak jsem potřebovala jako poslední věc. Jsem potřebovala kuchyňský účerky do kuchyně. Ty se vždycky hodily. Jo, pak jsem potřebovala kapesničky na smrkání. Adélo, vážně si vytáhla jenom zatím jako jídlo chleba a jinak vytahuješ samé kraviny, které prostě nejsou úplně tak potřeba. Ty potřebuješ, Adélo, jíst, ty si potřebuješ uvařit nějaké pořádné jídlo a ne si dát za celý den jenom chleba. Kdyby jsi udělala aspoň ty chleba v tom vajíčku, jak jsem říkala, tak je to dobrý. Ale ty prostě si asi jíš jenom chleba s maslem a se salámem, nebo já fakt nevím, nechápu to. Aby jsme měli jako poslední dvě věci. Koš, pytel do koše. Já rovnou tady, když jsem s váma na videu, Karolu, zkusím, jestli jsem vybrala už správnou velikost koše. Protože já mám 35 ml a to je málo do tohohle koše. Tak uvidíme tyhle pytle, jestli už budou správná velikost. Jestli už to, člověče, děcka bude správná velikost, to jsem zvědavá. Nevím, jestli to už to bude správná velikost. Takže jestli ani tohle nebude správná velikost do toho koše, tak já už nevím, jaký pytle do toho koše. A vypadá to, že jsem vybrala konečně správnou velikost. Takže my do tohohle koše musíme kupovat 60 litrů. My do toho koše musíme kupovat. Kdo my, Adélo, kdo my? Ty už tam jsi sama. Ty už tam nikoho jiného nemáš, kromě Rikouška. Neříkej furt my. Jako, já to furt nechápu, že ty máš potřebu furt říkat, že vy, my a tak dále. Ty jsi tam sama. Máš říct, já budu kupovat, ne někdo jiný ještě. Jinak prosím tě, Adélo, ty věci, teda ty... Jak to ne, ty gelity do toho koště můžeš používat, i když jsou menší. Nemusíš to vyhazovat zbytečně. Normálně to použij, tak jak jsi používala ty tašky. Takže to prosím tě nevyhazuj, aby si zase opět nevyhodila peníze do koše. Takže pak koupím ještě další. 60 litrů, koupím pak ještě víc. 30 litrů, nevím, co s tím budu dělat. Normálně teďkom pak přisahám, že jsem viděla, že ona... Ta Adéla prostě ty sačky do toho koše vyhodila. Jako ona to vyhodila. Adélo, proč si to vyhodila? Tak si říkala, že je to dobré. Tak proč si to vyhodila do toho koše? To šlo fakt slyšet, že ona to hodila do toho koše. Nedala to vedle koše. Ona to hodila přímo do koše. Jako fakt přisahám. Adélo, ty jsi úplně mimo. Ale mimo. No a jako poslední věc. Tady mám růžový zapalovač na svíčky. Jo. Růžový zapalovač na svíčky, takže si rovnou tady pak za chvilku zapalím svíčky. Takže Adéla mi chce říct, že si byla nakoupit na internetu na Voltu a jediné jako jídlo si koupila jako chleba. Jako tak to není normální, já jsem jí za celou dobu neviděla jíst nic jiného, kromě chleba, tyčinek, sladkých věcí, slaných věcí. Nudlí a bagety, jako Adélo, ty nejsi normální, udělej si pořádný kuřecí vývar nebo nějaké pořádné konečné jídlo, na pár dní ti to vydrží. Já si myslím, že se více toho najíš než nějakého suchého, hnusného chleba. Jako fakt začni normálně jíst, nebo to dopadne špatně, skončíš, Adélo, v nemocnici. Skončíš vážně v nemocnici, jsi hubená a je jenom otázka času, kdy a ještě si furt neustále ve stresu. A to je celý hal z volťáku. Takže super. A já se s vámi budu těšit u dalšího videa a nakupujte na Volt Marketu.
Mám vás moc ráda. Jinak lidi, jsme na konci videa, snad se vám tady to video líbilo a já se na vás budu těšit u dalšího videa, takže kdo nemá odběr, tak mi ho dejte, budu moc ráda a ahoj.